největší český vlastenec. Jsem hokejový nadšenec. Chodím fandit do ulici, do hospod, protože se hraje na dvě branky a je to sport. Jsem hokejový fanoušek, jsem hokejový fanoušček. Mím nadávat i pochválit. Když se daří, no tak vyhráváme. A když se nedaří, no tak to posraví. Bývá smutné to domácí mistrovství světa. Smutné jak polská geta. Smutné jak polský Těšín, když ti bohatší jsou pořád Češi a vy se na ně musíte dívat z kopce dolů. A jde to s vámi z kopce dolů až do ostravských dolů. Až do Vítkovické Čezareny, kde za pivo dáte 75 korun. A ještě to ani není pivo, je to Ostrava. A v Praze stojí 45 korun. Sice to taky není pivo, je to staropramé. Ale stejně si říkáte, oh shit, tak čím jiným už se má člověk na tom hokeji potěšit. Ale naštěstí vás to nemusí trápit dlouho, protože to pivo si nemůžete vzít na svoji sedačku. A tak vám nezbývá, než ho exnout, anebo přelít do sáčku. Samozřejmě jenom v Ostravě, v Praze ne. V Praze je blaze. A v Ostravě Ostrava. Po čtvrtfinále to byl nejlepší tým na světě. Boráček, Klepiš, Smoleňák. Po semifinále už to bylo horší. Zvoráček, Slepíš, Smoleňák. Nakládal tomu naložil. A Dominik Simon není Dominik Hašek, i když gólu dali oba stejně. Nezachránil to ani Pavelec a Plekanec nedosekl ten pletenec. Nebyl jak vítr. A mám strach, že se nic nevyrovná, nevyrovnalo se. Jágr je bohužel jenom jeden. A my jsme prý jediná země, kde je 68 oblíbenější než 69. It was great. 68. Prosím vás, slečno, je to 68 cm. Já nevím, já mám jenom 54. Na hrdesu. Můžu vám ukázat přívěsu. Takže tam hrál Jágr, pak ještě Jágr. A docela dobrý byl i Jágr. Ostatní jména si nepamatuju, protože nejsou důležitá. No jo, pod vedením Vladimíra Růžičky jsme neprošli bez ztráty kytičky. Byla to taková růžičková kapusta. V semifinále jsme udělali bob a v boji o bronz bobek. Ale možná to byla náhoda, možná osud, ale prý vyhrajeme mistrovství světa v Praze v roce 2058. Ne, nebyl to až takový průser. A už je to vlastně dohráno a jak to říká jeden slamer, každý den není nagáno. Možná mi někdo vynadá, ale chtěl bych mít mužstvo, jak má Kanada. Možná je to věc sporná, ale chtěl bych mít mužstvo aspoň, jak má Sborná. Chtěl bych mít tým, jaký má Vladimír Putin. Tak proto Rusům zbyli pro pláč oči, protože nejlepšího hráče nechali doma v Soči. Dal 8 branek během jednoho zápasu. 8, skoro jako by je střílel od pasu. Možná hráli 3 nebo 4 na jednoho. Možná hráli 3 nebo 4 a nás mnoho. Rusům právě ve finále chybělo jenom těch branek 8.
A tak si nenadělili dárek k 70. výročí, kdy zavládl mír. Válka není, všude vladí mír.